Ešův experiment patří mezi nejstarší a nejoblíbenější techniky výzkumu. Dobrovolník se účastní údajného testu zrakového vnímání. Neví, že všichni ostatní přítomní jsou herci a on je jedinou zkoumanou osobou. Ve skutečnosti je testována skupinová konformita. Experiment, kterého se účastníte, se týká vizuálního posuzování délky těchto čár. Vaším úkolem je podívat se na čáru vlevo a určit, která čára vpravo je stejně dlouhá. Herci dostali instrukce, aby záměrně vybírali nesprávné čáry. U skutečného dobrovolníka se sleduje, zda bude odpovídat správně, nebo zda se přizpůsobí skupině. První správnou možností je čára číslo 2. Jedna. Snad dvojka. Jedna. I v tomto případě je správnou odpovědí číslo 2. 3. Ešův experiment byl nespočetněkrát zopakován. Jeho výsledky vždy potvrzují skupinovou konformitu. Jsme velmi společenská stvoření. Přizpůsobujeme se ostatním. Záleží nám na tom, co si o nás lidé myslí. Chceme se líbit, chceme být oblíbení, nechceme svým postojem nic narušit. Proto zůstáváme v partě, i když nevěříme v to, co se v ní říká. Jedna. Dva.